Většina současných tiskáren je vyrobena převážně z plastových dílů. Tento materiál je výhodný pro výrobu součástek, které nejsou příliš namáhané. Rám tiskárny je ale něco jiného. Je vystaven vibracím, namáháním a tlakům od unášecích válečků, motorů a převodů, které pohybují kartou a celým tiskovým mechanismem. Tiskárna XID 8300 má sice kryt z plastu, ale pod ním se skrývá velmi tuhý ocelový rám. Ten je základem vysoké spolehlivosti tiskáren z řady XID. Na rozdíl od běžného plastového rámu, který se může deformovat i rozbít v důsledku působících sil, ocelový rám tiskáren XID 8300 zatížení odolává bez změn. To je jedno z tajemství, proč dokáže tiskárna Edisecure XID 8300 vytisknout desítky i stovky tisíc vysoce kvalitních karet bez selhání, aniž by došlo k zaseknutí karty, snížení výkonu či problémům se soutiskem barev. XID 8300 proto využívá také pouze kovové hřídele a válce, které pohybují kartou a barvící páskou. A veškerá válečková ložiska jsou v kvalitních mosazných pouzdrech. U většiny ostatních tiskáren se při tisku kýve tisková hlava nepatrně dopředu a dozadu, což vede k nepřesnostem v soutisku barev a dokonce k selhání tiskové hlavy. Ale XID 8300 má tiskovou hlavu v robustním kovovém držáku, který přesný soutisk barev zaručuje. Zkrátka, to, co potřebujete, jsou vysoce kvalitní tisky a základní spolehlivost. XID 8300 je průmyslový tiskový stroj, který vaše očekávání předčí. Thank you.